Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný středeční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Tak máme tady nějakou malou technickou chybu. Já se to pokusím vyladit. Tak, vážení a milí posluchači, ještě jednou krásný a příjemný středeční podvečer ze studia Berlín Svobodného rádia vám přeji. Vítám vás při poslechu dalšího zpravodajského pořadu Geopolitan. Protože těch zpráv máme dneska relativně hodně, tak přejdeme rovnou k těm zprávám bez přehledu. Evropský parlament rozhodl o vyřazení spalovacích motorů pro osobní automobily od roku 2035. Automobilisté by se měli mít velmi dobře na pozoru, protože to, co schválil Evropský parlament, nemá absolutně obdoby. Evropský parlament v úterý schválil nové specifikace CO2, podle kterých se od roku 2035 nesmí prodávat žádná nová auta se spalovacím motorem. Podle Evropské komise by se v takzvaném boji proti klimatickým změnám měly od roku 2040 prodávat pouze nákladní automobily a autobusy s nízkými zbytkovými emisemi CO2. Emise CO2 nových vozidel pak musí být o 90% nižší než v roce 2019, jak uvedli v úterý úředníci komise v Bruselu. Parlament Evropské unie zároveň formálně rozhodl, že nová auta musí být od roku 2035 takzvaně klimaticky neutrální, což je považováno za konec klasického spalovacího motoru. Komise, členské státy a parlament se na tom již předem samozřejmě dohodli, my jsme o tom informovali. Státy to také musí schválit jako vlastně poslední věc v radě, to znamená, že se sjedou ministři nebo premiéři a musí to odsouhlasit, která je považována za bezpečnou. Cílem je, aby Evropská unie byla do roku 2050 absolutně klimaticky neutrální. Cíl 90% pro nákladní vozidla zaostává za tím, po čem minulý měsíc toužilo Nizozemsko, Belgie, Lucembursko a Dánsko. Ekologické skupiny argumentují, že dieselová nákladní auta budou na silnicích i v roce 2050. Jiné země Evropské unie jsou naopak toho názoru, že rok 2040 je v podstatě příliš brzy na to, aby výrobci nákladních vozidel přecházeli na alternativní systémy pohonu. Parlament a členské státy Evropské unie nyní musí projednat návrh komise. Automobilový svaz německý VDA kritizoval, že ambiciózní návrh nedoprovázely potřebné rámcové podmínky. Cituji, EU výrazně zpřísňuje limity CO2, aniž by přijala nezbytná doprovodná opatření, kterými zajistí, že alternativní pohony lze skutečně rozběhnout. Jak vysvětlila prezidentka VDA Hildegard Müllerová. Bez rychlosti a odhodlání v nezbytných rámcových podmínkách, zejména odpovídajících investic do infrastruktury, bude cíl jen stěží dosažitelný. Německý ministr dopravy Volker Wissing opět uvedl kampaň za používání tzv. E-paliv, tedy synteticky vyráběných, údajně klimaticky neutrálních paliv pro osobní automobily, nákladní automobily a autobusy. Cituji, abychom dosáhli našich klimatických cílů, musíme mít všechny možnosti a technologie otevřené. Bez e-paliv se nesmíme obejít. Jak pro stávající vozový park, tak pro nová vozidla e-paliva nabízejí klimaticky neutrální mobilitu se spalovacími motory.
To platí i pro nákladní vozidla a autobusy. Konec citátu. Podle současných rozhodnutí jsou však e-paliva možná pouze v automobilech pro speciální vozidla po roce 2035. Německé ministerstvo životního prostředí sází na elektromobily, alespoň u aut, a nedostatkové kapacity e-fuel neboli e-paliv chce vyhradit pro leteckou či lodní dopravu. Ministryně životního prostředí Steffi Lemková byla s rozhodnutím Evropského parlamentu spokojená, cituji, dohoda je velkým krokem vpřed pro ochranu klimatu a posune sektor dopravy na cestě ke klimatické neutralitě. Tolik tedy politička ze strany zelených. A dále řekla, protože zejména v sektoru dopravy je stále co dělat. To poskytne evropskému automobilovému průmyslu jistotu plánování, kterou potřebuje pro transformaci. Sektor dopravy způsobuje největší problémy, pokud jde o ochranu klimatu, zejména v Německu. V roce 2021 nesplnil zákonné požadavky a pravděpodobně tak učiní znovu v roce 2022. Tak to je ke spalovacím motorům a automobilům a jdeme na další zprávu. Izraelská společnost zmanipulovala volby po celém světě. To jsou zprávy, které nyní oblétají německý mainstream i veřejnoprávní média. Izraelská společnost zřejmě manipulovala volby po celém světě za peníze. Říká se, že manipulovala se sociálními sítěmi a používala hacking. Podle investigativních reportérů jedna izraelská společnost zmanipulovala volby po celém světě a to za úplatu. Podle mezinárodních výzkumů, na kterých se podíleli i německý Spiegel, Die Zeit a veřejnoprávní CDF, má takzvaný Team York zákazníky z biznisu i politiky. Podle výzkumu investigativní redakce Forbidden Stories používají bývalí vojáci a agenti k dosažení svých cílů falešné zprávy a hackerské metody. Zprávy jsou založeny na 6 hodinách tajně nahraných rozhovorů, ve kterých šéf společnosti Tal Hanan a jeho tým představují svoji službu. Tým zatím zasáhl do 33 národních volebních kampaní a hlasování, včetně například Keni a Nigérie. Tal Hanan je na nahrávce slyšet, jak říká, že 27 misí bylo úspěšných. Pro manipulaci na sociálních sítích tým vyvinul vlastní platformu s názvem IMS, pomocí které lze vytvářet ověřené uživatelské účty. Ne všechna tvrzení však bylo možné nezávisle ověřit. Podle reportérů společnost sídlí v izraelském městě Modín, které je zhruba na půl cesty mezi Tel Avivem a Jeruzalémem. Tým ovládá v uvozovkách armádu více než 30 000 robotů, jak uvedl ve středu britský Guardian. Jedná se o profily na sociálních sítích, které nejsou podporovány a řízeny skutečnými lidmi. Ty jsou mimořádně chytře navrženy a jsou současně zastoupeny na různých platformách, jakými jsou Facebook, Twitter a YouTube. Podle týmu jsou také schopni hacknout Telegram a Gmail. Pomocí pomlouvačných kampaní a ukradených informací je cíleně ovlivňováno veřejné mínění. Hanan si za své služby účtuje 400 až 600 tisíc dolarů měsíčně. Izraelský podnikatel prý jakékoliv pochybení popřel. Německá tisková agentura DPA v Tel Avivu také požádala o vysvětlení. A já jen k tomu dodám takovou otázku. Je zajímavé, že takovéto články a takovéto nařčení se objevují krátce po výměně, řekněme, vlády po volbách právě v Izraeli. Tak, jdeme na další zprávu.
V následujících zprávách se budeme věnovat válce a nebo konfliktu na Ukrajině a já jsem narazil na jednu velice, ale velice zásadní zprávu, která v podstatě mnohé vysvětluje a mnohým i dává za pravdu. Dobře poslouchejte, šéf NATO Stoltenberg totiž prohlásil, válka na Ukrajině začala již v roce 2014. Podle generálního tajemníka NATO Jense Stoltenberga začala ukrajinská válka v roce 2014 a nikoliv v únoru 2022. Od té doby NATO investovalo obrovské částky do zbrojení. Dlouhodobé smlouvy se zbrojním průmyslem mají zajistit neustálý přísun zbraní a střeliva na Ukrajinu. Na tiskové konferenci v sídle NATO dne 13. února představil generální tajemník Jens Stoltenberg nejnovější vývoj ukrajinské války a odpovídal na otázky novinářů z hlavních tiskových agentur. Stoltenberg v jednom segmentu mimoděk vyvrátil široce rozšířený názor, že válka na Ukrajině začala teprve v únoru 2022. Na otázku reportéra AP, do jaké míry válka na Ukrajině změnila západní vojenskou alianci, Stoltenberg odpověděl následovně, cituji, to na to nezmění. To jen ukázalo důležitost NATO. Jak důležité bylo, že od roku 2014 NATO podniklo největší posílení své kolektivní obrany za celou generaci. Protože válka nezačala v únoru loňského roku. Začala v roce 2014. Konec citátu Jense Stoltenberga. Od té doby NATO neustále zvyšuje svou přítomnost na východním křídle NATO a rozmisťuje nové operační síly v pobaltských státech a Polsku proti možnému ruskému útoku. Citát, bojové skupiny jsme definovali v roce 2016 a také jsme zvýšili naši přítomnost v měsících před invazí, protože invaze nebyla žádným překvapením. Byla to invaze, o které jsme věděli, že se blíží, takže jsme byli připraveni, až k ní dojde. Konec citátu. Ukrajinská válka začala masakrem na Majdanu. Toto prohlášení je senzační, protože se často předstírá, že ukrajinská válka začala teprve tehdy, když ruské jednotky v roce 2022 napadly Ukrajinu. Ve skutečnosti však invazi předcházela dlouhá fáze nepřátelství na východní Ukrajině a bezprecedentní nahromadění ukrajinských ozbrojených sil ze strany Západu. Konflikt mezi Ruskem a Ukrajinou odstartovalo povstání na Majdanu. To, co začalo jako pokojný protest proti zhroucení asociační dohody s Evropskou unií, která také stanovila užší vojenskou spolupráci mezi Ukrajinou a Evropskou unií, rychle eskalovalo v násilí poté, co policejní jednotky tehdejšího ruského prezidenta Janukoviče vtrhly na náměstí nezávislosti v Kyjevě a zastřelili několik lidí. V důsledku toho docházelo k opakovaným přestřelkám mezi bojovníky na Majdanu a vojáky ukrajinské elitní jednotky Berkut. Po bod zvratu protestů na Majdanu pak byl dosažen v jeden den v únoru 2014, kdy odstřelovači zastřelili 50 demonstrantů na otevřené ulici během jednoho dne. Západní politici a média rychle obvinili Berkut a Janukoviče. Teprve po letech studie Otavské univerzity po prozkoumání více než tisíce důkazů zjistili, že masakr z největší pravděpodobností provedla aliance ultranacionalistů.
z pravého sektoru a svoboda v roce, aby eskalovala situaci na Majdanu. Zbytek je, jak se říká, historie. Janukovič je sesazen z úřadu kvůli masakru na Majdanu, v Kyjevě je dosazena prozápadní vláda a v zemi je zažehnuta občanská válka, která vyvrcholila tím, že proruští separatisté s pomocí Moskvy převzali kontrolu nad velkou částí východní Ukrajiny a obsadili samozřejmě Krym. Válka na východní Ukrajině již zabila tisíce lidí. Ostatně také se ukázalo, jak hluboce byly do tohoto konfliktu zapojeny Spojené státy americké, když mluvčí amerického ministerstva zahraničí a nyní ministryně pro politické záležitosti hájila zájmy Evropské unie v konfliktu v odposlouchávaném telefonátu slovy do prdele s EU. Spojené státy samozřejmě sledovali své vlastní zájmy v nyní doutnajícím konfliktu na Ukrajině. Následovaly roky války na východě Ukrajiny, během kterých proruští separatisté a ukrajinské síly sváděly těžké boje po dobu 8 let. Pod vedením Francie a Německa byla nakonec uzavřena dohoda Minsk II, která měla krveprolití ukončit. Bylo dohodnuto, že ukrajinská vláda poskytne ruskojazyčné menšině v Donbasu do konce roku 2015 větší autonomii, a to změnou ústavy a udělením menšinových práv, která jsou normou v Evropské unii. Dohoda však byla ze strany Ukrajiny opakovaně porušována a příměří na sebe nenechalo dlouho čekat. Ukrajinská armáda opakovaně brala regiony na Donbasu pod dělostřeleckou palbou a tím přijala smrt tisíců civilistů, většinou Ukrajinců ruského původu. Německo a Francie již 7 let neudělali nic pro implementaci rezoluce. Generál ve výslužbě Harald Kujat to komentoval následovně. Cituji, dnes víme, proč Německo a Francie mlčeli. Paní Merklová nedávno prohlásila a pan Holland to potvrdil, že tuto dohodu zprostředkovali, aby získali Ukrajině čas, který využila k modernizaci ukrajinských ozbrojených sil. V období před začátkem války Ukrajina obdržela masivní dodávky zbraňových systémů ze Spojených států, její vojáci na nich byli cvičeni a účastnili se řady manévrů se silami NATO. No, bitevní tanky mají nyní vystřídat nebo posílit bojová letadla. Kujat nyní vidí Západ uvězněný ve spirále eskalace s potenciálně ničivými účinky. Dodávka tanků Leopard z Německa na Ukrajinu je stěží jistá, protože o dodávce stíhaček se již diskutuje. Šéf NATO Stoltenberg podle listu Tagesschau nedávno v Bruselu řekl, cituji, podpora Ukrajiny se rozvinula stejně jako samotná válka. Nyní se diskutuje také o letadlech. Takže ačkoliv západní státy nyní dodávají těžké zbraně Ukrajině, Stoltenberg nevidí na to jako stranu konfliktu. Cituji, je důležité, aby NATO nebylo součástí tohoto konfliktu, řekl Stoltenberg. Zdůraznil rozdíl mezi bezletovou zónou vynucenou NATO a možností partnerů NATO dodávat letadla, která Ukrajinci sami používají. To jsou dvě velmi odlišné věci, k tomu dodal. Dodávka bojových letounů ale nějakou dobu potrvá a zpočátku by se podpora NATO měla soustředit na tanky, munici a palivo, pokračoval Stoltenberg. S ohledem na možnou hrozící ruskou ofenzivu na jaře Stoltenberg řekl, cituji, je jasné, že jsme v logistickém závodě.
Dobrá zpráva, řekl Stoltenberg na tiskové konferenci NATO, je, že země NATO, včetně USA a Francie, podepsaly nové dlouhodobé smlouvy s obranným průmyslem, které jim umožňují investovat do vyšších výrobních kapacit. Takže to byla zpráva týkající se tiskové konference Jense Stoltenberga. My u tématu zůstáváme a pokračujeme dál. Opět se nechal slyšet Medvěděv. Ten prohlásil, více amerických zbraní znamená, že bude hořet celá Ukrajina. Větší prodej amerických zbraní Ukrajině by znamenal, že schoří celé panství Kyjeva, řekl bývalý prezident Ruské federace Dmitrij Medvěděv. Bývalý ruský prezident Dmitrij Medvěděv prohlásil, že dodávka modernějších amerických zbraní Ukrajině jen vyvolá další odvetné údery Ruska v rozsahu ruské jaderné doktríny. Cituji, celá Ukrajina, která je pod vládou Kyjeva, schoří, řekl v rozhovoru s novinářkou Nadanou Fridriksonovou. Medvěděv je místopředseda Rady bezpečnosti Ruské federace. Na otázku, zda by použití zbraní delšího doletu mohlo donutit Rusko k jednání s Kyjevem, odpověděl. Výsledek bude přesně opačný. Takto mohou argumentovat jen moralizátoři, kterých je v Bílém domě i v Kapitolu dostatek. Takto citovala Medvěděva agentura Reuters. No a USA dodávají rakety delšího doletu. Pentagon uvedl, že poslední balíček americké vojenské pomoci ve výši 2,175 miliardy dolarů zahrnuje novou raketu delšího doletu. Pozemně vypuštěná bomba s malým průměrem se zkratkou GLSDB, to si prosím teď zapamatujte, GLSDB je pozemně vypuštěná bomba s malým průměrem, umožní ukrajinské armádě zasáhnout cíle na dvojnásobný dosah než rakety HIMARS, ve zkratce, celým názvem High Mobility Artillery Rocket System, dodávané právě Spojenými státy. GLSDB, tedy ty pozemně vypuštěné bomby s malým průměrem. O délce 151 kilometrů se může dostat na všechny ruské zásobovací trasy na východě, na východní Ukrajině a také na část Krymu, který Rusko v roce 2014 anektovalo od Ukrajiny. V rámci balíčku USAI poskytneme Ukrajině pozemní malé pumy, citovala agentura Reuters brigádního generála Patrika Ridera. USAI je zkratka pro Ukraine Security Assistance Initiative. Páteční příslib, je to pátek tedy ze začátku tohoto měsíce, pomoci otevírá dveře mnoha dalším zásilkám pozemních bomb malého průměru. Rakety HIMARS, které USA dodali na konci června 2022, mají dosah pouhých 77 kilometrů. Byly nápomocni v protiofenzívě Ukrajiny. Mluvčí Kremlu Dmitrij Peskov pak agentuře RIA řekl, že by se nemělo zapomínat na to, co řekl prezident Vladimír Putin ve Volgogradu. Putin v projevu prohlásil, cituji, máme prostředky k reakci, a neskončí to použitím obrněných vozidel. To musí každý pochopit. GLSDB se vyrábí společně se švédskou společností, Saab. V listopadu agentura Reuters poprvé informovala o návrhu Boeingu na použití GLSDB pro Ukrajinu. Tehdy se očekávalo, že by tyto rakety mohly být na Ukrajině v provozu do jara. Cituji, to demonstruje odhodlání Boeingu odpovědět na národní volání po rychlých a efektivních schopnostech pro Spojené státy a jejich mezinárodní partnery. To řekl mluvčí Boeingu. Náš tým a Saab
Nadále úzce spolupracují s americkou vládou na rychlém a flexibilním řešení naléhavých bezpečnostních problémů. Část z 1,725 miliardy dolarů dodatečné vojenské pomoci přislíbené začátkem měsíce pochází z prostředků USAI, od kterých se očekává, že nakoupí dvě protiletadlová děla Hawk, protidronové systémy, protidělostřelecké a letecké přehledové radary, komunikační zařízení, drony Puma a zdravotní zařízení. Kromě toho bude z fondu Presidential Drone Dawn Authority poskytnuta zbrojní pomoc v hodnotě 425 milionů dolarů, což prezidentovi umožní v případě nouze čerpat se stávajících amerických zásob. Tato pomoc zahrnuje přesněji naváděnou munici pro odpalovací zařízení HIMARS, 190 těžkých kulometů s termovizními zaměřovači a s nimi spojenou protidronovou munici, vozidla chráněná ze zálohy odolná proti minám, protipěchotní miny Claymore a protitankové zbraně Javelin. Od začátku ukrajinské války přislíbili USA bezpečnostní pomoc Ukrajině v hodnotě více než 29,3 miliardy dolarů. No a Medvěděv připomíná ruskou jadernou doktrínu. Jak se blíží 24. únorové výročí ruského útoku na Ukrajinu, ruské síly stále plně neovládají žádnou ze čtyř ukrajinských provincií, které Moskva prohlásila za součást Ruska. Ruské jednotky a žoldnéři z Wagner Group se v současné době snaží obklíčit město Bakhmut. Ruský prezident Vladimír Putin označuje ruskou kampaň na Ukrajině za existenční obranu proti agresivnímu západu. Stejně jako Medvěděv opakovaně zmiňuje jadernou odvetu a prohlásil, že Rusko použije všechny dostupné prostředky, aby ochránilo sebe a své lidi. Na otázku, co by se stalo, kdyby zbraně, které Washington sliboval Ukrajině, přistály na Krymu nebo hluboko v Rusku, Medvěděv odpověděl, že Putin na toto téma jasně upozornil, cituji, nestanovili jsme si žádná omezení a v závislosti na povaze hrozby jsme připraveni použít jakýkoliv typ zbraně. Medvěděv řekl, mohu vás ujistit, že odpověď bude rychlá, tvrdá a přesvědčivá. Zmínil také ruskou jadernou doktrínu, která umožňuje jaderný úder, i když je po agresi proti Ruské federaci konvenčními zbraněmi ohrožena existence samotného státu. Tak a je trošku kratší zpráva, ještě zůstáváme stále u tématu. Stíhací letouny pro Ukrajinu jsou prozatím vlažným tématem. Británie bude prověřovat technický stav stíhaček. Mohly by být dodány na Ukrajinu. Volodymyr Zelenský minulý týden v Londýně znovu volal po západních stíhačkách pro Ukrajinu. No, britský premiér chce nechat prověřit dostupnost bojových letadel. Ukrajinský prezident Zelenský se minulý týden setkal s britským premiérem Sunakem. Zelenský v projevu k poslancům vyzval k větší vojenské podpoře a samozřejmě sklidil bouřlivý potlesk. Prezident Zelenský mimo jiné ve Westminster Hall řekl, cituji, apeluji na vás a svět o stíhačky pro Ukrajinu, křídla pro svobodu, konec citátu. Prezident Ukrajiny opět požadoval pro svou zemi západní bojová letadla. Západ a NATO však na tyto požadavky zatím reagovali velmi opatrně. Britský premiér Rishi Sunak následně požádal ministra obrany Bena Wallace, aby prozkoumal, jaké stroje by Spojené království mohlo Ukrajině teoreticky dodat. Není třeba vypichovat otázku, kdo to zaplatí, v případě, že by stroje potřebovaly technickou údržbu a další přípravu pro aktivní nasazení na Ukrajině. Výcvik ukrajinských pilotů na západních stíhačkách by ve Velké Británii mohl začít již na jaře. A já jen dodám, všimněte si vážení posluchači, jak všechny prognózy vlivných lidí
vlivných lídrů hovoří o termínu vlastně nebo o jaru tohoto roku. Rusko vyzývá k mimořádnému zasedání Rady bezpečnosti OSN. Moskva tvrdí, Biden je terorista a musí nést zodpovědnost. Předseda ruského parlamentu Vyacheslav Volodin označil amerického prezidenta Joea Bidena za teroristu. Vyacheslav Volodin reagoval na sabotáže plynovodu Nord Stream. Údajná sabotáž plynovodů Nord Stream ze strany Američanů byla aktem zastrašování jejich vazalů, kteří se rozhodli utvářet svou ekonomiku v zájmu svých vlastních občanů, napsal Volodin. Celý svět se zajímá o zprávu amerického novináře Seymoura Hersche, řekla mluvčí ruského ministerstva zahraničí Maria Zacharovová. Hersch je jedním z nejrenomovanějších amerických investigativních novinářů od masakru v My Lai ve Vietnamu a Watergate v roce 1974 a v roce 2004 odhalil skandál mučení v Abu Ghraib v Iráku. V roce 1970 získal Pulitzerovu cenu a má vynikající kontakty v amerických zpravodajských službách. Joe Biden údajně osobně nařídil teroristický útok na plynovody Nord Stream. V souhrnu napsal, prezident Joe Biden osobně nařídil teroristický útok. Přípravy trvaly 9 měsíců. Prezidentův poradce pro národní bezpečnost Jake Sullivan to měl na starost. Američtí zpravodajští potápěči nastražili výbušniny na potrubí během cvičení NATO. Do operace byla zapojena norská armáda. Útoky z ponorky a letecké útoky byly zvažovány jako jedna z možností. Opakovaně jsme vyjádřili ruský postoj k zapojení USA a NATO, řekla Zacharovová. Viděli jsme, že se to ani nesnažili skrývat a chlubili se světu, že jsou schopni zničit tuto civilní infrastrukturu, která dala Evropě ruskou energii. Pravidelně jsme také svědky neochoty Dánska, Německa a Švédska vést vyšetřování s otevřeným koncem a jejich námitek proti účasti Ruska na takovém vyšetřování, přestože naše země v důsledku incidentu utrpěla obrovské ztráty. Bílý dům nyní musí tyto skutečnosti vysvětlit. A už i z Ameriky zaznívají návrhy na pozastavení financování války na Ukrajině. Američtí republikáni chtějí okamžitou mírovou dohodu na Ukrajině. Republikán Matt Gaetz podal návrh s názvem Ukrajinská válečná únava, aby ukončil americké financování války na Ukrajině. Vysocí američtí politici vyzývají k dosažení mírové dohody. Matt Gaetz byl mluvčím Trump MAGA křídla republikánské frakce od lednových přetahovaných o post předsedy sněmovny reprezentantů USA a pro mnohé je spolu s Kevinem McCartneym tajným vůdcem republikánské většiny. A to ve sněmovně reprezentantů. Rezoluce Ukrajinská válečná únava vyzývá Spojené státy, aby ukončili vojenskou a finanční pomoc Ukrajině a vyzývá všechny bojovníky, aby dosáhli mírové dohody. V době psaní tohoto článku má usnesení 10 spolupředkladatelů. A jsou to právě různí vlivní politici, já je tady nebudu teď jmenovat. Prezident Joe Biden musí zapomenout na svou předpověď z března 2022, že vyzbrojování Ukrajiny eskaluje konflikt do třetí světové války, prohlásil Gaetz a pokračoval. Musíme pozastavit veškerou zahraniční pomoc
válce na Ukrajině a požadovat, aby všechny válčící strany v tomto konfliktu okamžitě dosáhly mírové dohody. Tak a nyní od tématu na Ukrajině trošku k jinému tématu. Fox News Business kritizuje Sirošův obrovský vliv na americkou politiku. The New York Post označil George Soroše za nejnebezpečnějšího muže Ameriky. Média jako New York Post a Fox News otevřeně kritizují masivní vliv George Soroše a jeho nadací a organizací na politiku a média. George Soros je kritizován za svůj finanční vliv na politiku USA. Respektovaný americký deník New York Post nazývá George Soroše nejnebezpečnějším mužem Ameriky. A Fox News Business odsuzuje skutečnost, že George Soros má svými penězi obrovský vliv na politiku v USA. Kritika globální sítě vlivu George Soroše se rozšířila po celém světě. A tak je tomu již mnoho desetiletí. Znovu a znovu jeho vliv prostřednictvím peněz a nadací vyvolává kritiku, diskuze a debaty. Redakční rada New York Post v sérii článků rozebírá nebezpečí jeho vlivu na politiku. Pozadí tvoří pětidílné pátrání Meta Palumbo na toto téma. Jde především o instalaci lidí s určitými postoji. Zde je aktuální šílenství z Ameriky. George Soros prý utratil více než 40 milionů dolarů za instalaci radikálně levicových žalobců, místních soudců a dalších úředníků ve velkých městech po celé zemi. Kandidáti, které podporoval, a jejich spojenci nyní oficiálně představují nejméně 1/5 Američanů. Patří mezi ně ponižující zločince jako Elvin Bragg z Manhattanu, Larry Krasner z Filadelfie, jehož reformy vedly v roce 2022 k 516 vraždám, a George Cascon Angeles z Los Angeles, jehož vloupání do měst prudce vzrostlo, a Kim Fox z Chicaga a dalších. Sorosovo neziskové impérium počítá mezi své různé správní rady přední novináře z NBC, Washington Post a Reuters. Soros je velkým dárcem pro Publika a NPR, protože v letech 2016 až 2020 utratil nejméně 131 milionů dolarů na podporu doslova stovek aktivistických mediálních skupin propagujících jeho levicové názory na zločin, gender a kapitalismus. Tito zástupci médií také zajišťují, aby jakákoliv kritika a veřejná diskuze o jeho vlivu byla odražena a označena za antisemitskou, jak píše New York Post. A když kritičtí novináři začnou získávat své vlastní nápady, jako například, že notebook Huntera Bidena byl pravý, Sorosem financovaní tzv. Ověřovatelé faktů zakročí, aby rozdrtili disident. Spojil se s Big Tech Facts a se spoluzakladatelem Like It In Raidem Hoffmanem založil děsivě pojmenovanou Good Information Inc. Podporuje IFCN, globální síť věnovanou boji proti takzvaným dezinformacím, která přiměla Facebook k větší cenzuře a další skupinu, která naléhá na technologické generální ředitele, aby udělali totéž. Financuje mateřskou společnost PolitiFact a také malou armádu podobných skupin i v Evropě. Takové skupiny pomohly tabuizovat diskuzi o hypotéze úniku z laboratoře o původu COVID, vylomeninách Huntera Bidena a dalších velkých skutečných příbězích tím, že je označili za falešné. Jinými slovy, Soros a Big Tech také pracují ruku v ruce na zastavení jiných požadavků na média. Stejně jako Bidenova přítelkyně Neera Tanden, bývalá prezident
vlajka Sorosem financovaného Centra pro americký pokrok, nebo odcházející náčelník štábu Ron Klein, člen představenstva lobistického oddělení CAP, nebo ministr zahraničí Antony Blinken, jehož otec má úzké vazby na Soroše a který na začátku svého funkčního období podnikl kroky proti prominentnímu kritikovi Soroše. 17 členů klíčových přechodových týmů, které Joe Biden použil na své cestě do úřadu, mělo významné vazby právě na George Soroše. No a The New York Post vysvětluje, že Soros utratil mění na šíření svého vlivu v americké politice, médiích a společnosti jako celku. Podle New York Post nejde o konspirační teorii, ale o pravdu hodnou konečného pojmenování. Nyní se přesuneme do Francie, protože tam je důchodová reforma ve velkém odmítána. Milion Francouzů demonstrovalo proti Macronovi. Téměř milion lidí, včetně mnoha mladých lidí, tento víkend demonstrovalo po celé Francii v reakci na vládní návrh důchodové reformy. Francie, prezident Emmanuel Macron tvrdí, že důchodová reforma je nezbytná k zajištění budoucnosti penzijního systému, ale čelí velkému odporu. Podle odhadu vyvedly poslední demonstrace do ulic jen v Paříži na protest kolem 500 000 lidí. Odbory doufají, že nadcházející demonstrace 16. února, tedy zítra, přiláká k účasti ještě více lidí. Reforma znamená zvýšení věku odchodu do důchodu z 62 na 64 let, proti čemuž se řada Francouzů ostře staví. Podle France 24 tvoří významnou část demonstrantů, možná nečekaně, právě mladí lidé. Žijeme ve světě fixovaném na produktivitu a teď musíme ještě 2 roky pracovat, abychom mohli vyrábět ještě víc. Není to udržitelné, vyjádřil se jeden z mladých demonstrantů. Francouzi mají jeden z nejdelších důchodových věků mezi obyvatelstvem zemí OECD a velká většina populace si tuto změnu nepřeje. Proti změnám jsou podle průzkumu 2/3 obyvatel. Podle OECD je skutečný věk odchodu do důchodu ve Francii 60,4 roku u mužů a 60,2 roku u žen. A jen pro srovnání, například v Německu je věk odchodu do důchodu 63,1 roku pro obě pohlaví. Ve Francii dostává důchodce jako důchod v průměru 73,6% čisté mzdy. V Německu, nejbohatším státě Evropské unie, je toto číslo 51,9%. Tak, vážení a milí posluchači, nyní se přesuneme k posledním tématům a to jsou témata týkající se, já znovu připomenu, 6. března za podpory pana poslance za SPD Foldyny se koná seminář, na který vás samozřejmě srdečně všecky zvu, kdo můžete, a týká se Istanbulské úmluvy a dalších věcí s tím spojených. A já tady mám pár takových zajímavých zpráv, jenom abyste věděli, jak taková progrese v praxi na západě vypadá, jak to vypadá, když se přijmou takové příšerné, nesmyslné mezinárodní zákony, jakými jsou například Istanbulská úmluva. Tak podíváme se do Spojených států amerických. Satanisté zde potvrzují genderovou ideologii a právo na potrat. V USA protestovali satanisté proti návrhu zákona, který by zakazoval změny pohlaví dětí. V pondělí se členové satanského chrámu shromáždili v hlavním městě státu Idaho, aby protestovali proti návrhu zákona, který by zakazoval změny pohlaví dětí. V satanově chrámu provedli rituál potvrzení pohlaví.
V Idaho se satanisté postavili proti plánovanému zákonu, který by zakazoval chirurgické změny pohlaví a léky pro nezletilé. Satanismus, tedy uctívání satana, je dlouhodobě bohužel na vzestupu. Nyní se členové skupiny Satanic Idaho shromáždili v hlavním městě státu Idaho, aby protestovali proti návrhu zákona, který by zakazoval změny pohlaví dětí. V pondělí 13. února 2023 provedli rituál potvrzení pohlaví v rotundě satanova chrámu. Uctívači satana rovněž provádějí rituál odkřtění. Spochybní rovněž texaský zákon o potratech a připojili se k odporu proti němu. Argumentovali přitom náboženskou svobodou. No a satanisté přijímají LGBTQIA plus identity. Na pozvánce na rituál potvrzení pohlaví přímo stojí. Identity LGBTQAI plus nejen přijímáme, ale také oslavujeme a potvrzujeme. Návrh zákona, nazvaný Zákon na ochranu zranitelných dětí, představil minulý týden republikánský kongresman Bruce Koch. Tento zákon by učinil nabízení blokátorů puberty nebo transgenderových operací nezletilým trestným činem, za který by bylo možné uložit až 10 let vězení. Cílem zákona je chránit děti před škodlivými farmaceutickými a chirurgickými zásahy za účelem změny pohlaví dítěte. S tím ale satanisté nesouhlasí. Možná se někomu z vás může tato zpráva zdát z části komická, ale ona i v České republice se satanská komunita, oficiální satanská komunita, skutečně zúčastňuje pravidelně, například Prague Prideu, takže to není nic neobvyklého. Jdeme na další zprávu. Ta už tolik zábavná není, protože progrese v transsexualismu nyní i pro náctileté. Finsko schválilo trans právní zákon o uznání pohlaví, progrese LGBT ideologie. Podle nových zákonů mohou transgender lidé od 18 let legálně změnit své pohlaví vlastním prohlášením a již nemusí procházet složitým lékařským a psychiatrickým schvalovacím procesem. Finsko přijalo nový progresivní zákon, který trans lidem výrazně usnadní změnu legálního pohlaví. Premiérka Sanna Marinová učinila zákon prioritou své vlády a ve středu byl schválen velkou většinou v parlamentu. 113 hlasů pro, 69 proti. Při hlasování chybělo 17 poslanců, ale žádný se nezdržel, jak uvádí Euronews. Politici pětičlenné koaliční vlády hlasovali drtivou většinou pro nový zákon, ačkoliv 13 poslanců strany středu hlasovalo proti. Konzervativní finská strana a náboženští křesťanští demokraté byli také proti. Podle nových zákonů mohou transgender lidé od 18 let legálně změnit své pohlaví, a to pouze vlastním prohlášením. Již nemusí procházet složitým lékařským a psychiatrickým schvalovacím procesem. Změny také odstraní požadavek, aby transgender lidé museli předložit lékařské potvrzení dokazující, že jsou neplodní nebo sterilizovaní, než vláda mohla rozpoznat jejich genderovou identitu. Mimochodem, jedním z bodů uzákonění manželství pro všechny v České republice je právě i zrušení nutnosti těch transgender lidí, pokud projdou tou přeměnou, takže musí být sterilizováni. To je samozřejmě. Potom vznikají takový ty těhotní tatínkové a podobně. Tato část stávajícího zákona byla navržena tak, aby zabránila transgender lidem mít děti a byla po mnoho let silně odsuzována ale skupinami pro takzvaná lidská práva. Očekávali jsme, že zákon projde, ale v posledních týdnech se proti zákonu vedla neuvěřitelně silná kampaň, většinou s antigendrovou rétorikou, řekl Kerttu Tarjamo, generální tajemník SETA, nejstarší a nejuznávanější finské organizace pro práva LGBT.
Jedním z potenciálně nejspornějších aspektů legislativy bylo, zda by se nová trans práva měla rozšířit na 16 a 17 leté, kteří jsou podle finského práva považováni za nezletilé. Nový finský zákon o právech trans lidí neovlivňuje stávající legislativu v severské zemi, která se zabývá lékařským potvrzením léčby trans lidí. Něco, co by podle aktivistů za trans práva měli udělat politici, kteří o návrzích sami hlasovali, bylo široce nepochopeno. Tak a to je z dnešních zpráv vše. Já jenom tu poslední zprávu doplním, že v Německu stále leží návrhy na schválení, které mají jít do německého Bundestagu, nebo do spolkového Bundestagu. A jeden z těchto návrhů hovoří právě o tom, že takováto svévolná rozhodnutí v rámci tedy ochrany práv dětí by si měly už 14-leté děti rozhodovat sami o tom, jestli budou vlastně požívat blokátory puberty, chemickou kastraci projdou a podobně, což je něco naprosto neuvěřitelného. Ale jak vidíte, ta progrese tady je a i když se někomu může stát, že manželství pro všechny je takovej, řekněme, no a co, když o nic nejde, tak ono jde a jde o hodně, protože pod tím se právě toto všechno skrývá. Takže vážení a milí posluchači, 6 minut do konce, já se s vámi loučím, budu se s vámi těšit v pátek opět naslyšenou a tak jako vždycky zprávy, které zaznívají v našich pořadech, najdete i na webových stránkách www.geopolitan.net. Takže pěkný dobrý večer a v pátek opět naslyšenou.